Na místě připravte se! Pozor! Pojď! Esi žebří. Šárka. Mě už kolí asi se řeva. Klidu, drž se, Maro. Dobrý, Maro, v pohodě. Dýchej hlavně. Dobrý, dobrý, navíš. V klidu vydechaj, Maro, času máš dost. Dýchej hlavně. V klidu, Maro, pomalu, liché. Maro, hlavně liché. 2 metry, metr. Čekol si, ček. Celýho. Čekol sek. To dáš. Zaber kousíček, jo to ani. Ještě kousek. Ještě pojď, kousek, dobrý! Výborný!